Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série SnowRunner na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na mapě Tajmyr, zatopená krajina a pustíme se, nebo já už tady pracuju na tom úkolu Východní vítr, což je převoz 6 středních klád z místa A do místa B. Hele, cesta docela jednoduchá, na tom úkolu není nic zásadního, takže my to dneska jenom tak rychle přefrnkneme. Pojedeme to na dvakrát, jednou tady s tím Uralem, s návěsem a podruhé to teda stříhneme s Caterpillarem, protože Caterpillar je teda, jak jsem pochopil, jediný auto v rámci té základní hry, na kterým se to dá odvést. Pak jsou samozřejmě varianty, že vezmeme auto s přívěsem, ale to se mě nechce. To se s ním musíš zase vracet, takže plno práce. Tož já to vezmu jednou tady s tím modovaným a po druhé teda s klasickým kaťákem. Jinak budu rád, když mě napíšete do komentářů. Já vím, že už jste to ptali někdo, jestli etalon, že teda v té další epizodě by se to možná mohlo nějak zlepšit s těma středníma kládama. Teď si úplně nevybavuju, ale vím, že tam něco takového proběhlo. Protože vlastně jediný auták, který dokáže naložit v základní hře takhle ty klády, tak je podle mě ten Caterpillar. To žádný jiný auto v základní hře nedokáže. U těch modovaných, hele, taky jsem jich moc nenašel. Z mých modů, co mám, tak jenom ten Ural. Takže budu rád, když mě klidně napíšete nějaký další mody, s kterýma by to šlo. A to jich mám jako docela dost, těch modů. I když já jsem teda neskoušel úplně všechny auta. Toho Berlieta, nebo jak se jmenuje, toho jsem teda neskoušel. To je dost možný, že ten taky jako odveze ty klády. No, je to fuška, čověče, no. Toto je, tady na té zatopené krajině, když se podíváme, tak to vůbec nic není. Tady máme, tady nakládáme, tady vykládáme a úplně na pohodu, jo. Takže dneska to bude taková spíš odpočinková epizoda, než jako nějaký soustředění. Tak, jeď. No, takže, hele, takže takhle, já jsem změnil tu mapu. Ten Yukon, samozřejmě tam jsem se natrápil na to, abych zvládl jednu zakázku, tři epizody, ty bláho, to musí trošku odsejpat, takže pohneme s pár úkolama tady na Tajmyru. Jsou tady i nějaký, řekněme, jakoby normální úkoly, to znamená, já tady mám ještě nějaký úkoly z minula. Je tady co plnit, to znamená, nemusím vozit jenom klády, budu tady moc dělat klidně v té příští epizodě. Je tady vození nějakých náhradních dílů a takovýto srandičky, takže já tady mám těch úkolů docela dost. Když se podíváme do mapy, Tajmyr 92%, 7 úkolů tady na Tajmyru zvládnu, takže to bude odsejpat, čověče. Je otázka, jestli když si mě to dneska, kdyby mě to dneska šlo, tak bychom možná mohli hodit ještě nějaký jeden úkol tady. Hele, vidíš, to mě nenapadlo, ale to by šlo. To by šlo, takže jeď, šlapej kamaráde, ať to stihnem. No říkám, já jsem si musel od toho Yukonu, tam od toho sněhu a toho všeho jako odpočinout, páč to byl docela záhu. Tak, stůj opatrně, moc to nerozjížděj, žádný skákačky kamaráde, tady nám něco viselo ve vzduchu. No jinak samozřejmě můžete brázdit veřejný testovací server, který vlastně už funguje. Vím, že někteří na něm hrajete, takže tam si můžete klidně už vyzkoušet nové mapy, najít nejlepší zkratky a všechno. V každém případě pamatujte na to, že pokud hrajete testovací server, tak to, co v něm nahrajete, tak nebude přenositelný potom do oficiálního vydání toho updateu nebo toho přídavku do hry. Jo? To znamená, musíte počítat s tím, že potom ty věci budete dělat ještě jednou. To je důvod taky, proč já vlastně vůbec ten testovací server nehraju. Ne, že bych se tam nechtěl podívat, ne, že by mě to třeba i nezajímalo, ale vzhledem k tomu, že to je nepřenositelný do té základní hry, tak to nemá vůbec pro mě smysl. Takže se nechám pěkně překvapit, až to přijde a pak uvidíme. Pak do toho šlápnem 4 mapy, to bude, kamaráde, hodně velký maso, protože
Vždycky jsme měli dvě, že jo, v těch přídavcích a najednou bůhlo čtyři. A to si myslím, otázka je, co budou dělat vývojáři potom, protože my to dneska máme de facto skoro rok od vydání hry. Myslím si, že to bylo 28. nebo 29. dubna, tak nějak hra vyšla. Takže za chvíli to bude přesně jeden rok. No, já si myslím, že klidně, byl bych ochoten si ještě za další mapu potom posléze klidně připlatit. Tak, tady začíná, řekněme, první techničtější pasáž v rámci tady toho svozu. Počkej, jo, tady doprava, jo. Ale jede dobře, no tak, jako přiznávám, že je to trošku modovaný, dobře modovaný auto, to uznávám. Ale zase v zájmu, hele, dívej se, ale tady už se mu nechce. Ale on se vytáhne, kluk. pojď, Vašíku, pojď. Tak, a je venku z té šlamastiky. Skvělý hochu, na tebe je. Teďka mě to trošku... Ty bláho, ten vlek tam vypadal, že bude chtít spadnout. Můžem to dát na automat. No, tak, musím říct, že já jsem předtím to jel s jiným autem, tak to tady jelo malinko jako lehčeji. No, skáče to. Tady ti Urali, protože my jedeme s tím Uralem, tak ti tady teda skáčou. No ale zaber, ty jsi to vyhrál. Ježišmankote, tady mě to zase jako... Tam se mi to zase nepříjemně naklonilo. No, i ten přívěs, ale dobrý. Tak, jedem, pojď, kámo. Tady trošku přidáme do kopce. Pozor, teď jsem tady dělal úplně něco jiného. Přiznávám se, že jsem se vůbec nevěnoval řízení. Opravoval jsem si mikrofon. Tak. Ty odstoč to. Jo, dobrý. No. Tak, chlapi, sakra, řidič a závozník. Tady bude benzinka, ale my ani nepotřebujeme dotankovat. 265 litrů, tyjo, to budeš mít ještě i na zpáteční cestu. To byla rana. Tak a tady někde mi to šmiknem doleva. Já už jsem tady samozřejmě jel, že jo, protože... Mám už tři ty klády jako svežený. Tady. Tak zaber. Závěrku. To je taková zkratka tady na farmu, chlapi. Tak opatrně. Pomaličku, můžeme dát klidně jenom to L-ko, ať se to tady zbytečně nerozjíždí. No, i když... Tak, pomalu, žádný drakiády mě tady nedělej, hoku. Jsme tady. Tady se válí jedna kláda na zemi, nevím, co tady dělá. Ale budíš, tak, jedno, druhý, takže ještě jedny klády se musíme navést. Tak, dokáže se on tady vytočit? Já myslím si, že jo. Jo, úplně na pohodu. Snad. Toč. No, tady už máme připravenýho pěkně katepilárka. Tak pojď, kamaráde, dáme ti hnedka náhon na všecky, to není potřeba tě tady v tomto šetřit, doufám, že se vyjdeš do brány, na pohodu. Tak.
Lala, já to vezmu zase opět takhle zadem, to znamená objedu to tak, abych potom při tom výjezdu už jenom mohl naložit ty klády a mohl jít dál. Toto byla moc pěkná mapa, musím říct, ten Zimnegorsk. Ne, pardon, Zimnegorsk, teď se omlouvám. Ta zatopená krajina, moc pěkný. Tady tato jedna část toho Ruska byla pěkná, i myslím, že ten Zimnegorsk nebyl taky docela dobrý, ten už byl těžký, ale toto byla moc pěkná mapa, to si pamatuju, tato se mi líbilo. Ta lom třeba, ta nevyšla trhlina, to mně přišlo takový, trhlina mně přišla taková mapa trošku sešitá horkou jehlou. Jo. Tak, tady doprava. Vybereš to, jo. Jinak samozřejmě můžete psát a to by bylo fajn, pojďme si udělat takovou anketu do komentářů, jaký jsou vaše oblíbené mapy. Já když to vezmu, tak samozřejmě Michigan, třeba Smithvillská hráz, tam si to pamatuju, to byla hrozně dobrá mapa, z Michiganu jednoznačně Smithvillská hráz, to prostě bylo super, byli to už takový, to člověk byl takový trošku víc jak zkušený, už si připadal jako pořádný řidič. Jo, pamatuju si, jak se tam tahal ten White Western Star, to bylo bezvadný, jo, ta mise, takže, to jsem nechtěl. Takže určitě Smithvillská hráz, na to si hodně pamatuju, hodně se mi líbila ta mapa. Potom, když bych dál o tom přemýšlel, tak samozřejmě ta mapa jezero Koft, tam byla obrovská změna v tom ledu a tam to byla taky moc pěkná mapa, ta se mně líbila. Imandra byla specifická, ale potom určitě tady ta zatopená krajina na tom Rusku, na tom Tajmíru, ta byla moc pěkná. No a pak samozřejmě třeba ten Yukon, protože tam byla obrovská změna. Prostě ta krajina na tom Yukonu zase byla hodně jiná. Takže když bych to měl takhle jakoby říct, tak určitě Smithvillská hráz, určitě tady toto. Za mě určitě zamrzlé jezero Koft. A první mapa na Yukonu. No, to jsou takový, který bych řekl, že prostě ve mně zanechali nějaký silnější dojem a hodně si je pamatuju. Když řeknu třeba Aljašku, hele, dobrý, ale nic speciálního. Na to, že to je vlastně SnowRunner a byla to první zasněžená mapa, takže bych jako člověk řekl, že by to mělo být jako hodně k tomu sněhu, protože to je SnowRunner, tak ty bláho nic moc, jako. No, hele, nebo takhle, jakože dobrý, určitě, tam bylo to letiště na té bílé vodě, nebo jak se to jmenovalo, ale třeba toto byla prostě moc pěkná mapa, tady ta rusácká. Navíc byly tady pak ty nový herní mechanismy, což bylo vlastně ježdění s těma seismologickýma zařízeníma, to bylo pěkný, to bylo dobrý, prostě taková trošku změna, hele, dobrý. Navíc, já jsem to celý hrál tak, že jsem všechny ty americké mapy na začátku na tom Michiganu udělal s těma americkýma autama. Jako druhý jsem potom začal dělat ten Tajmír a tady už jsem začal používat ty ruský auta, takže pro mě to byla změna i v tom, že jsem začal jezdit s jinýma autama. Jo, já jsem vlastně tu Taigu si vyzvedl až po té, co jsem měl hotový celý ten Michigan, prostě poslední mapu na jak se to jmenuje, ta poslední mapa na Michiganu, teď si nespomenu, ale to je jedno. Tak až potom jsem se vlastně vydal semka a začal jsem jezdit tady a objevovat ty nový ruský auta, nakupovat je, tam jsem si vyzvedl tu Taigu, no a potom dál samozřejmě tam na tom Zimnegorsku, tam byl ten Tatarák a takhle, takže jo, za mě určitě, mně se tady tato mapa Tajmír hodně líbila, ta byla dobrá. Velká, plno úkolů, pěkný ježdění, ty bláho. Byla i taková už těžší samozřejmě, protože ty bahna tady samozřejmě byly jako podstatně větší, tak určitě to tak bylo i to tak bylo připravovaný, že jo, že by si ti hráči měli odjet celý Michigan, takže pokud třeba ještě jste nehráli nebo začínáte, tak za mě, pokud si hru chcete užít a chcete mít ten správný pocit, tak jak to má být, tak odehrajte si prostě celý Michigan, odehrajte to s těma americkýma autama, já vím, že je to třeba trošku víc práce, ale stojí to za to, člověk tam musí s těma americkýma, musí člověk trošku víc řídit občas, musíte tam řadit, dávat náhon na všechny kola, ty uzávěrky, plno těch ruských aut to má vlastně v základu, zvládneš ten čutr, takže říkám, pokud začínáte, tak doporučuju udělat si napřed
celý Michigan a pak se klidně bez problémů vydat na ten Tajmír. Tak, zvládneš to? Možná ti dáme jenom takhle, ale měl by to udělat. Toto je auto za Caterpillar, to je auto, který si objevíte na Aljašce. Na té druhé mapě, nevím úplně přesně, jak se ta mapa jmenuje. A tam jsou vlastně na Aljašce, už jsme si to onehdá říkali. Tam jsou na těch mapách zajímavý auta, že? Na jedné z těch map je ten Derry Longhorn, který se vytahuje z té vody. Pak je tam tady ten Caterpillar, což jako oprava tady toho Caterpillaru není zase až tak těžký. A pak je tam na té Aljašce je ten, jak on se jmenuje, ten Hammer. Ten tam je taky a potom je tam, myslím si, že ANKčko a jestli tam i ten Royal. No hele, už bych kecal, ale myslím si, že tady tyto všechny auta jsou potom k nalezení na té Aljašce. A teda když teďka přemýšlím, tak co se dá vlastně nalézt tady na té ruské mapě? Ten Tajmír, ta Tajga a možná už žádný další Čeče. Neuvědomuji si, že by tam bylo ještě nějaký další auto. Možná mě jo, samozřejmě ten Tatarák, jo, tak to nesmím zapomenout, ten se tady nachází. A možná tam budou ještě nějaký, akorát já spíš na to už nepamatuju. Tak, nazdár, pane řidiči, kolego. No, jak jsem říkal, my tu máme dneska takovou odpočinkovou epizodku, ani to nebude tak dlouhý, ty bláho. No, uděláme jeden úkol, to je trošku jiný ježdění, jako minulý epizody v rámci toho Wisconsinu, tyjo, přes 3. Tak, minulá zakázka, zvládneš to? Haha, neříkej ho, dokud nepřeskočíš. Ale tak, já jsem chtěl říct, že minulá zakázka, tyjo, přes 3 epizody a dneska to sfouknem za jednu, no, trošku změna. Já jsem vás nechtěl moc trápit, no, jako. Teďka si to dáme do automatu, protože toto není de facto ani žádný terén, já bych řekl, že tady na Tajmíru je toto normálně klasický cesta. A jinak, podíváme se, až přijdu dolů na tu vykládku, ještě to teďka nebudu ukazovat. Já jsem se díval, že mám pocit nějakých, hele, nebudu teďka předjímat, napřed tam dojedu, pak se podíváme, kolik vlastně, třeba mě tady na tom Tajmíru zbývá těch úkolů. Možná jsem se rozhodl, že budu jezdit ty úkoly tady na tom Tajmíru, uvidím. Samozřejmě, jak dlouho mě to bude bavit. Takže pojďme se na to podívat. Napřed tady 77 úkolů tady na Tajmíru mě chybí, jo, abych měl stovku, jinak všecko nalezený, všechny vyhlídkové věže, všechny vylepšení, to by šlo. A když se podívám celkem, to mě zajímalo, celkem 14,21 úkolů celkem na všech mapách, Wisconsin na 100%, Yukon, no, tam mě chybí 2 úkoly na Yukonu. To uvidím, to možná potom asi bych mohl udělat nějaký muťák a v tom muťáku to nějakým způsobem zorganizovat. Hele, uvidím, o tom ještě budu přemýšlet, zkusím sehnat pár nějakých dobrých řidičů. No a my tady na Tajmíru 92%, chybí mě tam 7 úkolů a teďka, jak to vyložíme, dobrých 16 800 a už mám 93 a 6 úkolů ještě do konce. Takže, vážení. Pro dnešek to je všecko, tady je nějaká kláda, ty bláho, co tady dělá. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, no a já se budu těšit u další epizody, která bude opět tady na Tajmíru a pustíme se do nějakého dalšího převážení a uvidíme, odkud kam to bude. Takže každopádně díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau.